Super, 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 super
Minuta 45 w koncert. Na Kurtu Cisko 2. PK Sokołow Kuba na Czernicy Zek. Pardon. Tigers proti Dangerous Sharks. Tigers Červený, Dangerous Sharks Černý. Pražskoholský soubor. Aktuální skóre 4-2. 5-2. Čtyřici. Pozor, co tady je. 5-2. Šest dva, vedení Dangerous Sharks. A na jedničce, PK Sokolov Mix. Kategorie chlapci od 15 let. Zelený Krezek. Proti týmu Bílý Tygři. Domácí tým Slov. My jsme rádi, že jste všichni přišli podpořit své děti, známí, že jste přišli v hodně do počtu. Devěci vedení PK Sokolov Mix. Minuta 15 do konce. Máme rozhodováno další kolo. Poslední kolo základních skupin. Kolo číslo 7 se nám na kurtu číslo 1 představí Blázni proti týmu Fialový ženy. Je to kategorie do 15 let vole. A na kurtu číslo 5 směří síly paní, ženy a NBA. Na kurtu číslo 5 skončilo utkání mezi Kladenskými Marisama a Easter poměru 18-2 pro Rysy z Kladna. Na dvojce právě skončilo utkání mezi Dangerous Sharks a Tigers. Pražská skupinka Dangerous Sharks poradila s Tigers 8-3.